Nazdar borcí, tak co, jak se máte, jak dupou králíci? Máte se dobře? Tak, máme tady další simulátor. Připravte si kladiva, budeme rozbíjet lodě. A já jenom tak na začátek teda hodím dotaz, kdyby náhodou byl nějaký problém s přenosem, jakože by se to sekalo, nebo byl problém se zvukem, tak když tak hlašte. Já si totiž teďka poslední dobu furt hraju s nastavením a tak nějak to testuju. Takže nevím, jestli to poběží správně, ale doufám, že jo. Mělo by to běžet bez problému. A na to bych navázal dotazem. Budu potřebovat koupit novou grafárnu, protože tady s výkonem už to jako nestačí. A chtěl bych se zeptat, jestli máte někdo nějaký tip na nějakou fakt dobrou grafárnu do takových 10 tisíc. Samozřejmě Nvidia. Takže kdybyste měli nějaký tip, tak když tak napište tady do zprávy nebo na YouTube, to je jedno. Ale byl bych rád za jakýkoliv tip na nějakou top kartičku. Protože jako ta, co mám, jako není úplně špatná na hraní, ale co se týče výkonu ve streamování, tak to prostě nedává úplně. Nebo takový ty novější hry, které jsou trošku jako graficky víc náročný, tak to prostě nedá. Dělá to docela problémy, ale samozřejmě na hraní to stačí, no, ale já jsem trošku náročnější. Já jsem tady koupil jednu loď, kterou teďka potřebuji rozebrat. Nazbírat nějaký materiál. Momentíček, já mám tady někdo buší u dveří. Já, sorry, omlouvám se. Já jsem tady nějakýho otrapu. Jsem tu. A můžeme bušit. Můžeme bušit, takže doufám, že to teda běží. Že to běží v klidu. A já budu čekovat nějakou grafárnu, aby jsme mohli pořádně pařit. To tady všechno rozmlátím. Já jsem trošku upgradeoval tady ty nástroje, takže už to je docela rachot, ale samozřejmě to není ještě úplně ončo. To kladívko už je docela dobrý, že tady ty nejty rozmlátím jednou ráno, takže to je dobrý, ale mě by zajímalo totiž, já to mám upgradeovaný na 4. úrovni a rozbiju to jednou ráno, takže by mě zajímalo, ty vole, mu to spadne na hlavu. Zajímalo by mě, co mi to jako přidá potom dál, ty další úrovně toho kladiva. Vzhledem k tomu, že už to dávám na jednu ránu teď. Máme plno.
Takže potřebuji se k tomuhle, abych to mohl zvednout, takže tady muset rozmlátit střechu. Tak to ještě potřebuji pozbírat. Železo, dřevo a zlato. Zlato se nachází v motoru. A tam se budu muset prořezat tady tou podlahou. A to bych možná mohl, ale já nevím teďka přesně, kde to je. Počkej, já skočím dolů. Tak a motor se teda nachází, jo, přesně tady pod tím, takže v podstatě tam, kde jsem stál. Ale tady se všude válí materiálu. Já jsem říkal, že to je někde tady, že jo? Takže tady budeme muset odpálit tu podlahu. Což by neměl být problém. Dobrý, že většinou nemusím tady to vůbec rozřezávat, že stačí rozbít tady ty plechové dekly a ono to spadne celý. Ale ne vždycky, no, uvidíme. Uvidíme, co to udělá teď. By fajn, kdyby to spadlo celý. Ale nebudu tam stát, takže... Yes, hele, ono je to ale... Ono je to tady, tak já musím ještě tady tohle, musím rozmlátit, počkej. Se to tady rozpadá víc, než jsem chtěl. O, to nevadí. Tady ten kousek a měl by být schopný ten motor zvednout. Nebo možná ještě tohle. Huh.
Ej, ale já potřebuju tady... Já si tady potřebuji udělat díru, abych to mohl hodit do toho auta. Já i to asi nevyjde. A tak počkej, já tam se zahodím. Prořízneme si tady díru. Už mám v tom autě 8 tun materiálu. Mě by zajímalo, jestli to je nějak omezený, anebo prostě tam můžu naložit kolekci. Zatím jsem tam nenaložil tolik, abych to poznal. Což teďka je možná i nejvíc, co jsem tam kdy měl, většinou jsem tam měl tak kolem 5 tun, nechal jsem to prodat. Tak jsem zvědavý, no. Já chci totiž nejdřív udělat ty úkoly, abych si omylem neprodal něco, co budu potřebovat. To by bylo nemilé. Tak, a teďka by ten motor měl být schopný zvednout, teda musím ho nejdřív odřezat. A nejdřív tady samozřejmě uklidím to, co tady napadalo. Trošku materiálu. Jak dlouho by mi trvalo rozebrat tu největší loď, co tady je, protože tady to by mi dohromady zabralo tak 3 hodiny, předpokládám. Já už jsem teda kus rozebral, takže ono už jakoby to nepotrvá tak dlouho, ale tahle loď je pořád v kategorii malá, jo, protože to vlastně jenom část lodi. Tak by mi zajímalo fakt, jak dlouho by mi trvala ta obrovská loď. Třeba se to časem dozvíme. Tak, můžeme to zvednout? Yes. Odvez to nikam. Nikam dopryč. Tak, no, tady máme ještě to dřevo, co mi chybí. A iron. A iron by měl být tady to, co je z toho ta podlaha. Že tady máme většinou je to steel a iron jsou tady ty plechový. Desky. Jo, tomu se třeba taky ocel. Já si můžu zapnout účko. A tady to vidím, to je steel, tohle iron. Tohle je steel, iron, takže potřebuji tady ty plechy. Samozřejmě to dřevo. Myslel, že kdybych to takhle celý podkopal, tak ono by to vlastně spadlo, ne všechno. I když nevím, jestli by mi neexplodoval počítač, kdyby se to celý rozpadlo najednou. To je taky možný.
Pěkně se nám to tady rozpadá. Tak, ještě potřebuju... A, hotovo. Všechno. Všechno splněno, tak super. Takže teďka to odezdám a vlastně veškerý materiál, co teďka získám, tak můžu prodat. Nebo spíše rozstřídit. A vylepšit si nějaký nástroje. Takže mám tohle. Kontrakty. Nice, $100. Tak a to je ta Karolina, jo? Já jsem to rozebíral postupně od těch nejmenších, to jsem udělal, Greenrex jsem udělal, Snobkovic jsem udělal, Chilling Turtle, ne počkej, to jsem asi nedělal. No to tady je zase nějaký přeházený. A ta Karolina tady není, ta je myslím tady potom Greenrexově, Karolina. Takže tady to jsem ještě nedělal. Tady to chci vzít postupně prostě od těch nejlevnějších a samozřejmě nejmenších po ty největší. Uvidíme no, jak to bude vypadat potom. Tak máme všechno splněný a já teda ještě vemu to auto a prodám nebo rozstřídím ten materiál, co tady je. Jestli mi to dá nějaký matroš na vylepšení. Přál bych ten likvid no. Tady bude nějaký nacházet. Darec, prosím, mrkni na zvuk. Blbý je ten zvuk pořád, jo? Já jsem právě s tím měl problém včera. Že jsem měl jako kvalitu zvuku takovou divnou, jako kdybych byl zavřený v nějakém sudu. A já jsem to nějak přenastavoval, předpokládal jsem, že je to OK. Není to OK? Počkej, já se podívám. Tady pojďme do nastavení audio. Monitoring v OBS. Ne, já používám Streamlab a Marku, čus, čus. A co to teda dělá ten zvuk? Je to takový jako dunivý, že jo? Předpokládám. Protože já se neslyším, takže u mě to je docela komplikovaný to zjistit. Já byl by, že na tom Twitchi nemůžu dát nějaký testovací stream, jo? Abych zjistil, jak to vlastně zní. Počkej, já se jedím na to nastavení, ale tady... Recording, audio... Tady mám ale všechno nastavené dobře, tak já nevím, proč to začalo teďka z ničeho nic blbnout. Tak jako by si strubky rozprával. Jo, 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 právě. Ty brdo, ale to je nějaký divný, protože já jsem tam jako se zvukem nic nedělal. A prostě od včerejška to nějak blbne. Počkej, já se tady ještě kouknu. To je nějaký divný, protože... Když se i tady podívám do nastavení mikrofonu. Audio monitoring mám vypnutý. Teď to vypadá dobře, ale já jsem tam nic neměnil.
Tak to je zvláštní. Tady teďka koukám, že monitoring mám vypnutý, ale... Já nevím, jestli ten mikrofon není nějaký jeblej. Musím pořídit i mikrofon, ale já teďka právě jsem řešil, já jsem říkal na začátku streamu, že chci pořídit nějakou novou grafárnu, protože prostě to streamování úplně tahle grafárna už nedává. Takže bych chtěl vytunit grafárnu a pak samozřejmě i ten mikrofon koupit nějaký lepší, no. Akorát penízky nerostou na stromě, že? Počkej, Global Settings, Audio Monitoring Device. Tady to nic. Ono to právě chvilku jde dobře a potom to zase chvilku tak nějak divně duní. Počkej, já ještě zkusím ten mikrofon odpojit a zapojit ho znova. Udělalo to něco? Nebo už to nefunguje vůbec? Jo, já s tím zvukem bojuju, ty vole, už tak dlouho. Přitom já mám všechno nastavené správně, podle mě ten mikrofon prostě je na pytel. Lepší, ještě lepší jako ironicky, anebo jakože opravdu lepší. No, tak možná nějaký kontakty tam blbly, hele, já jsem to odpojil a připojil jsem to znova. Ale i tak, no, prostě víš co, mikrofon za 15 stovek nemůžeš čekat, že to bude úplně jako rachot, jo, takže... Samozřejmě budu muset koupit lepší, no. Postupně. Hej, tady ta minihra mi tak nebaví. Vedle. Bombo! Nějaký sprkujem. Bude málo penízku do toho. Největší kombo jsem měl asi 80, ale zpracím, že to 20 dolarů. Pohád. Kolik tam má materiálu? Prosím hru ještě. Jo. Moment. 11 dolarů. Ne, já to nechci sortovat zvo... Dvaučky. To by sortovalo jenom ty dva kousky, dobrý. Audio, a já to mám docela dost slumený, ty efekty. Muzika tam ani není. Sorting place, ale ten sorting place můžu stlumit, protože to dělá docela kravál. Track, u toho je to asi jedno. Master. To teď. Já jsem to předtím stlumil, protože, nebo hodně jsem to stlumoval, protože tam dělala kravál ta bruska vždycky. Některý zvuky jsou tady tichý, že nejsou skoro slyšet, a některý prostě úplně zbytečně přepálený. To by měli ještě trošku vyladit, no. Takže máme splněno. Takže zvuk říkáte, že dobrý, jo. A co se týče kvality přenosu, tak to běží dobře. Já totiž... Nikdo mi nedokáže poradit, ani jsem nikde nic nenašel na internetu. Proč, když vlastně mám zapnutý přenos a hraju, tak mě ta hra běží normálně plynule. Přenos běží taky plynule, ale já když se dívám na ten přenos, jakoby na vedlejším monitoru, tak se mi to ale brutálně seká. Tam mám třeba 5 snímků za sekundu.
ale ten přenos by měl běžet normálně plynule, jenomže prostě nevím z jakého důvodu já vidím, že tam je tak málo snímků. Jestli to je prostě tím, že ta grafa na to fakt jako nedává, že nezvládá hru a zároveň jako ještě přenášet druhý obraz na druhém monitoru, nevím. Ale já si myslím, že to bude grafárno, no. Že má prostě malý výkon. Takže budu potřebovat upgrade-os. Tady už v podstatě stačí, kdybych rozebral jenom takový ty části, kde jsou nějaký ty motory, nebo co to je. Tady je nějaký balíček s materiálem, tam bude docela dost věcí. A tady je... Tady jsou nějaký motory, nebo co to je ještě. Nebo nějaký čerpadla spíš. Tak to budu muset taky odtáhnout, a když tohle z toho odtáhnu, tak bych v podstatě... se to dalo ze spoda celý rozebrat. A ono by to mohlo spadnout. Působí to, jak kdyby dropovali FPS. Působí, no jako... Jak říkám, jako může se stát, no, protože... Když já nevím, no, já jsem si totiž hodně hrál se s tím nastavením a možná jsem to nějak pojebal. já jsem tady před totiž nastavoval, víš, čím to může být, že to trošku dropuje, to může být tím, že já mám encoder zapnutý přes procesor, protože jak už jsem říkal, grafárna to prostě nestíhá, kdybych zapnul kódování přes grafárnu, tak mi exploduje počítač. Takže to může být to, že ten procesor je na tohle trošku pomalejší. Proto říkám, že potřebuji upgradeovat grafárnu. A když zapnu potom kódování přes grafickou kartu, tak by to mělo šlapat daleko líp. Jenomže samozřejmě ta karta musí mít na to výkon, že jo. Takže kdybyste měli nějaký tip na grafárnu do těch 10 táců, tak bych byl rád, kdybyste mi dali nějaký tip na nějakou fakt jako dobrou kartu z NVIDIA. Já to neberu jako negativum, já to právě beru jako právě spíš pozitivum, že aspoň mi někdo dá nějaký echo, jo, protože většinou, když se mi někdo přijde, tak jako nenapíše nic a odejde, jo, tak já potom nevím, když nemám zpětnou vazbu, tak nevidím. Nevím prostě, co je špatně, nebo co bych mohl zlepšit. Každopádně to, co vím, že bych mohl zlepšit, je upgrade počítače, no. Abych tak nějak držel krok, no. Protože já si sice zahraju všechno, ale pokud to chci potom streamovat, tak to už je jiná kapitola. Počkej. Jsi vyšel do trojkový řady grafárem, ty čtyřkový by byly super, ale jsou vrají. Jo, no, já jsem tak nějak zběžně koukal, ale jako potřebuju se fakt podívat pořádně, aby to byla karta, která splňuje to, co potřebuju, no. Zároveň, aby byla jako cenově přijatelná, protože jsem koukal, že jako fakt top karty jsou fajn, ale jako 25 000 za kartu fakt rád nemůžu, jo, takže... Musím to brát trošku jako tak nějak s mírou, říkám, do těch 10 000 by to šlo. Určitě trojkovou řadu, minimálně těch 8 giga bych bral, no. Teďka mám 6 gigovku 1660 GTX, ale jako na hraní to je, ale na to streamování už to není, no. Takže určitě nějakou tu trojkovou RTX-ku
Ale nevím přesně, protože ono je těch grafáren takových druhů a jakoby já se v tom úplně tak moc zase nevyznám. Abych prostě koupil něco, co bude stát za to. Počkej, ale já potřebuji provrtat tamhle to. Tady si potřebuji udělat díru nahoře. Sice si myslel, by měl stačit i nižší, bude lepší než to, co máš. No jasně, no, to je mi úplně jasný, ale já bych zase chtěl, když už budu kupovat kartu, tak aby ten její výkon nějakou dobu vydržel, jo? Aby to nebylo na půl roku a pak to šlo zase do kopru. Aby to nějakou dobu ten výkon prostě vydržel, no. Takže říká, to musí projít, ale já potom večer budu mít čas, tak já na to pozývám a kouknu, co je na trhu teďka, no. Jsem dlouho nekoukal, protože čím víc větráků na kartě, tím líp, no tak se jasný, no. Tak jako asi standard jsou 3 větráky, ne? Jako na týhle mám taky 3 větráky, nebo... Počkej. Já se podívám. Ne, tak kecam. Tak 2 větráky. Jako 3 by byly fajn, no, ale... Uvidíme, co najdu. Tak já mám dobrý case, ne? Já jsem nedávno kupoval nový case, který vlastně má vepředu 3 větráky, vzadu má 2 větráky a ještě můžu dát 2 větráky nahoru, takže jakoby chlazení je jako docela dobrý. Prostě těch 6 GB je teďka málo, já jsem si všiml, když jsem si kontroloval při hraní výkon, tak prostě ta grafárna prakticky neustále běží třeba na 95%, jo. A to je prostě blbý, protože tam není žádná rezerva a ta grafárna potom prostě to nedává. Jako abych měl při hraní 90% mi přijde jako docela rachot. Přitom procesor běží třeba na 10%, jo? Asus Gigabyte MSI. Jo jo, tak v podstatě takovýhle karty já jsem kupoval vždycky, jo? Já jsem... Snad jednou v životě jsem měl tu Atinu Radeon, jinak vždycky jsem měl GeForce. Oni jsou sice trošku dražší, ale prostě jsou víc jako optimalizovaný, jo? Mi přijde. No. Hele, uvidíme, co najdu, no. Každopádně ten upgrade je potřeba. Protože bych taky docela rád měl ten přenos kvalitní, jo. Ono to potom udělá docela dost, jako když ten výkon je znát.
Můžu trochu připlatit, abych se díval klidně až do 15k. No, hele, uvidíme, no, já uvidím, co najdu, protože aby potom ten výkon byl znatelný, jo, oproti třeba kartě, která je za, já jsem tak nějak zběžně koukal, třeba za 8000 jsem viděl docela výkonný karty. Aby ten výkon byl jako znatelný oproti kartě za 8. Potom bych nekoupil za 15 000 a nebyl to skoro žádný rozdíl. Víš co, kdybych nemusel koukat na peníze, tak si samozřejmě vyberu, ale já jsem tak nějak vždycky jsem tak nějak prostě koukal na ten poměr cena výkon, no. Bohužel mi tady to nic nevydělává, takže nemůžu investovat. No, kdyby z toho něco bylo, tak samozřejmě můžu investovat docela dost, nebo ne docela dost, ale můžu investovat víc peněz do toho upgradeu a celkově do kvality toho přenosu. Ale s tím se musím nějak poradit i bez toho. No. Já to tady potřebuji nějak... Ale dobrý, tohle se teda zvedni, odstřelte to někam dopryč. Já se ještě dokopu tady k těm dvou věcím a zkusím to rozkopat ze spoda, jestli se to celý zboří. Tak potom testy od youtuberů, třeba Gigboy, Milan, Fon a tak. Ty ani neznám, to jsou nějaký tele, jo? Ty nějak jako testujou hardware, jo? To bych se mohl podívat, no. Tak co je, jedeš nebo co? OK, hele, já se na to juknu. Jak říkám, potom večer budu mít čas, tak já zapátrám, co kde je a co by teďka bylo aktuální. Já jsem úplně zapomněl na to, že jsem tam rozstřídil ty věci a mám spoustu materiálů, takže bych mohl něco vylepšit. A tady to mi taky něco hodí. Jsem zvědavý, co na tom je. Mohl by tam být nějaký ten liquid ještě, toho mám docela málo. Kerosen. Co to je vlastně za hru? Ship Graveyard Simulator 2 a je to vlastně... Nevím, jestli znáš jedničku. V podstatě jde o to, že máš tady to šrotiště, nebo ono to není úplně tvoje, ale prostě rozebíráš vraky lodí, upgradeuješ nástroje a... To je asi vlastně všechno. rozebíráš prostě lodě, no. Nějaký příběh tady ani v podstatě není. Ale zatím, hele, ono to vyšlo asi 14 dní zpátky, takže uvidíme, co potom bude v nějakých dalších updatech. Každopádně já teďka vylepším... Můžu vylepšit... Plexu. Jo, to jsem viděl. Jo, ona ta jednička byla fajn, ta mě bavila, akorát tam si třeba nemohl ty lodě rozebírat celý, ale mohl si rozebírat jenom určitý komponenty, co na té lodi byly. Jo. Ale tady to fakt rozebereš úplně do šrubečku a nezbyde z té lodi vůbec nic. Akorát to trvá, no, jako je to docela rachot. Není to jako, že tam přitáhnul nějakou loď, rozebral si pár věcí a za 20 minut prostě si měl hotovo, jo. Tady to rozebíráš třeba i několik hodin. Ale jako, je to sranda docela, jako zabaví to. Počkej, co jsem chtěl? Já jsem se chtěl podívat, jak se změní ta bruska, protože pokaždý, když to upgradeuješ, tak se změní vzhled. Takže upgradeujem tohle. Ale změnil se mi kotouč.
metal. Pak tady mám... Shubhrabhat, my friend. Tu torčku, to potřebuji taky vylepšit. Jedna úroveň. Druhá úroveň. Lano. Čtvrtá úroveň a na to už nemám liquid. OK, nevadí. Bedínku bych mohl vylepšit, ale já musím koupit... Musím koupit blueprinty tady nějaký. Kolik mám peněz? $300. Nic moc. Hello, kya aap tools kharidna chahte hain? Bedínka. Zvedne nosnost, jo? $40, ty voli. $40 za rukavice. Rukavice mi umožní sbírat víc věcí najednou. Namaste. Takže OK, tady na to máme matroš, $10. A rukavice... Liquid máme, nunmetal máme, peníze máme. Tak super, co kladivo, na to nemám prachy. Počkej. Kolik stojí další úroveň? Kladiva. Já jsem právě říkal, že já už ty nejty tím kladivem rozbijím jednou ránou. Tak nevím, proč tady je ještě větší poškození. Ono je možný, že na těch větších lodích budou nějaký části, které budou trošku tuší, než jsou tady na tom. Každopádně $120. Ty vole. Dobře, no. Já si musím potom nějaký prachy nechat do rezervy, abych mohl koupit nějaký vrak. I když vždycky můžu teda prodat nějaký ten šrot, co máme. Teďka mám 6 tun toho železa, nebo 6,5 a to nevyužiju, takže to potom můžu prodat. Každopádně kladivo vylepšit můžu. Ale jak se změnilo? Mám tady ten perlík a teďka mám... Úplně stejný perlík, nebo ne, má jinou násadu, že jo? Jestli se změnilo, teď nevím. Předtím byla asi dřevěná? Nebo... Já nevím. Asi to má jinou násadu. Dobrý, to by asi bylo. Okay, zatím. Já bych teda materiál na to ještě měl, ale už nemám peníze. Bych si koupit lepší pekáč. To je hrozný stroj tady to. Tak co jsem říkal, že potřebuji udělat? Jo, odpálit tady tu střechu ještě. Abych mohl zvednout tady ty mašinky. Čerpadla nebo co to je. Zřejmě nějaký. Nebo tohle bude asi čerpadlo. Možná. I když tady jsou poklopy na asi zřejmě nějaký uhlí. Hele, fakt se v tomhle nevyznám, tyjo. Inženýr nejsem. Já jsem tady o to, abych to rozebral, ne? Abych zkoumal, co to je. Ej, tamhle se chci dostat. Ty vole. Tak počkej, já musím ze zhora. Se tady vždycky úplně děsím toho, když do toho praštím. A jak se to všechno rozpadá, tak to mi dává docela nálož jako. Ona ta hra taky jako nebude asi úplně top optimalizovaná, jo, ale... Mohlo by to být lepší teda.
Kurva, na to, že jsem si vylepšil bedínku a mám unesu o 20 kg víc, tak to prakticky není znát, jo. I když docela borec, ne? Jakože si takhle do bedínky naskládá 120 kg šrotu. To je docela rampelník, tyjo. Zase mám plno. Trošku tady uklidím a zkusím to odtáhnout, no. Co z toho vlastně vůbec bude za materiál? Tady z toho je 80 kg železa, 60 kg hliníku, 10 kg oleje. Tady skoro to samý, jenom trošku víc. Olej je dobrý, olej by se mi myslím měl ukládat jako likvid, takže... To je dobře, protože toho mám vždycky málo. Tak ještě potřebuju tohle. Ty vole, to je najednou rychlost. To je dvakrát rychlejší, než to bylo předtím. No, mělo by to asi stačit, ale nevím, jestli tady u toho nebude překážet ještě ta stěna. Vyzkoušíme to. Jenom potřebuju to odřezat ze země. Vypadá to, že pohoda. Já budem se teda počkat, než odveze tohle. No a tady už by teda nemělo být kromě těch plechů nic, co by se dalo odvést. Takže já to zkusím ze spoda prostě provrtat. A pak mi to všechno spadne na hlavu, vyboukne mi počítač. Ve sranda. Já tu hru asi rozbiju, jestli se to povede. Tak jdem to zkusit, ale začneme tady. Jsem začal, mi to padá na hlavu. Krásný. Takže mě to nemůže rozplácnout. Thank you.
Aha, ok, takže jdeme řezat trámy. Třeba to spadne. I když tady ta fyzika není úplně dokonalá, tak nějakým způsobem to funguje. Pořád nic, jo. Ale on je to asi přidělený tady, co nahoře. No. No potom tady, když to všechno odstraním, tak celý ten blok, vlastně i ta stěna, se dá potom nechat jeřábem odtáhnout. Tak když to, tady to můžu takhle odtáhnout, ale samozřejmě nesmí na tom nic být. Pak to samozřejmě tady musím torčkou ještě odpálit. Jsou spoje, co spojujou ty bloky, ale stejně to musím nejdřív všechno z toho sundat. Už se to bortí. Myslíte, když to přeříznu, spadne tohle? Asi ne, co? No, když. Uvidíme. Třeba jo. Ta fyzika není úplně dokonalá. I
když to možná drží ty schody tady ještě. Co je? Jak Wrong Tools? Nelži. A nic. Možná kdybych to přeříst tady ještě. Hezky po kouskách, pojď, pojď, pojď. Není možný. Není možný tady to. Se tady vzal takovýho bordelu. Pořád nic? Nechce se mu dolů? No tak, můžu se ještě nějakým způsobem bez dostat nahoru, nebo jsem si tady zničil veškerý schody? Vlastně já se můžu dostat nahoru. Já mám hák. Tak ne. Tak ještě jednou. Ale no tak. Ty vole. Tak to bylo harakiri. To bylo hnusné. To budu sbírat týden tady to.
ani na bedínku, tyjo, to je na, nějak, na nějakou kárku. Pořádnou kárku. No, kus spadnul, tyjo, a teďka, tyhle toho ještě je, jako. Je tady toho ještě hrozně moc. Já jsem si myslel, že během toho streamu to rozeberu. Celý. Asi to nestihnu, tyjo. Tady ty sloupy by se daly vyřešit i tím, že bych rozebral tu podlahu pod tím, jo, ale to dělat úplně nechci, protože se potom pak blbě běhá. Tu spodní podlahu vždycky rozebírám až jako poslední. Možná to stihnu, ono to zase tak moc není, tady to vlastně končí. Ono to půjde docela rychle, když to rozeberu ze spoda. Tak jo, ale by bylo. Pokračujem tady. Naštěstí s takovýmhle kladívkem to jde jedna báseň. Na začátku jsem potřeboval s tím kladívkem na první úrovni
4 rány do toho jednoho nejtu. Padá. Nechal jsem ještě náhodou na druhé straně tady ten spoj. Podle mě jo. Jo, a copak se stane, až to tady celý spadne. To bude rachot. Možná spadnu i já ze židle. Tak co mi tady chybí? Ještě tohle. Pak už jenom ty podpěry. Jdeme to tady ještě kolem dokola.
Padá, všechno padá. Dobrý. Že? To je nějaký divný. To budu muset asi nahoru. Tady to je nějaký divný. Aha. To mám jako ještě rozebrat všechno tady nahoře, jo. Aha. Je tam se nedá dostat dovnitř, tady dolů. Ale je tady jenom ta podlaha nahoře. Teda asi. Nejspíš. Ups. Ono to hapalo. Budu sbírat hodně dlouho ty vole všechno tady. Po 120 kilech tady leží teďka takovej 10 tun. Tady nahoře teda asi všechno. Jej. Čekal jsem, že když tady bude ležet tolik objektů na zemi, že to nějak razantně sníží FPS, ale nepřijde mi. Teda když to padalo, tak to bylo hnusný, ale... Zvalí bedínka? V podstatě už stačí jenom tady rozebrat zbytek těch sloupů a pak podlahu, no nechat odtáhnout ty bloky, no.
to bude ranec materiálu, který pak prodám, abych měl na novou loď. Žádný bronktus, dělej, dělej. Krásná práce. Bordelu, co? To je hnus takýho prachu. To je? Seber to, ne? Pick up! Co zasek? Hej. Co zasek? Já nemůžu... Hej. To je. Já nemůžu změnit nástroj žádnej. Ani to zahodit. What? Tak co je? Já nemůžu vůbec to. Tu bedinku zahodit a změnit si nástroj. Ani nemůžu nic sebrat. Teď co mám dělat? Nebočky, zkusíme to uložit.
a nahrát hru. To je divný, to se mi ještě nestalo. Dobrý. Funguje. Ale jo, sledujte. Sledí. Normálně jsem tu hru bugnul. Na to pozbírat všechno. Skoro. Tady to ještě musím rozřezat teda. Tak kolik tady to ještě je? Tam mám 12 tun v tom autě. To je zajímavé. Tak, vypadá to, že jsem to tady úspěšně poklidil. No a poslední, co vlastně chybí, tak je rozřezat tu podlahu a odvést ty bloky. Já bych to možná vzal tak nějak postupně, abych to mohl
jedno po druhém nechat odvést, aby to neodvážilo všechno na jednou, protože to by trvalo asi dlouho. To mám tady po těch čtvercích, jo, takže potřebuju rozebrat tady to. Vlastně se. Dobrý, no tak jdeme zase sbírat. Když tohle by nemělo být tak, tohle by nemělo být tolik, teda. Pozbírat relativně rychle. No v podstatě už by tady tomu neměl nic bránit to odtáhnout. Myslím teda. To zjistíme, no. Nebo tohle ještě asi, počkej. Jo. Že tohle musí jít dopryč. Materiálu. 800 kilo oceli a tak to je pěkná kravina, protože tohle to, co tady vidím, rozhodně by v reálu nemělo 800 kilo. Tohle by mělo tak 10 tun. No dobrý, ok. Thank you.
Bum. Už to padá. Brdě, a tady ten zadek, nevím, jestli půjde otáhnout celý, nebo to musím ještě někde rozpůlit, to budu muset zjistit. Každopádně teda nejdřív odtáhnu tady tu druhou půlku. Tuny v tom autě už, já bych řekl, že to asi omezený nebude. Čistá práce. Pojď, musíme tam nakropit ten zbytek a odtáhneme to. Musíme přijít na to, jak vlastně, jak odtáhnout tu zadní část. Nebo jestli to bude celý, když tady to odnesu. Těžko říct. Asi půjde otáhnout celý, tady to je totiž, tady je lodní šroub a já nevím, to asi nepůjde rozpulit, ale podle mě to půjde asi otáhnout celý, až odvezu tohle, nebo ne, počkej, tady je nějaký svár, jestli to nepůjde ze zhora, je. Yeah. Ne, tak jde to odnes celý. Tam se ještě válí nějaký kus železa, ale to je asi... To je asi fuk. Tak jo. Komplet rozebráno. Můžeme se veselé pustit do další lodi, i když to teda jako spíš jenom začneme. Ale asi nejdřív rozstřídím, co jsem tady nazbíral, to bude tak na hodinu, tyjo.
já tady ještě... No, už by to neměl být takový kravál v tom sortovacím prostoru. Tak jo. Jdem vykládat. Okay. 16,5 tun. Ty. A mohl by dát kombo aspoň 150. Ne, to nebude. Bude kombo 150. Pokud to nepojebu. Jako nejsem ještě ani v půlce, jo, na tom terminále dole uprostřed je vidět, jak je to ještě plný, jo. Kurvola, teď jsem v půlce skoro. Až to je masakr. I když už to ubývá rychle teda. 200 kombo. $50 za perfektní sort, tak to je krásný. Byl tam i liquid nějaký. A můžeme něco vylepšit. Namaste. Torčku. Tak, máme $92 a já nevím, jestli to bude stačit, ale já můžu tady prodat tu ocel, protože mám 24,5 tun, namaste, což nepotřebuji ničemu. Takže já to takhle prodám a mám za to $440. Krásně. Tak a jdem se podívat, co můžeme koupit novýho. Nebo co si může nechat přitáhnout. Tak to jsme teda dodělali, takže scrap. Nevím, co tam chcete scrapovat, když tam zbyla jenom hlína. Tak, Glinerex jsme udělali, Karolínu jsme udělali teď a teď je tady Snupkovič. Obtížnost 1. Co se tady nachází? 5 tun metalu, 1500 kg nonmetal, 260 kg liquid, equipment. Že bych vzal Chilling Turtle. Maroon Lagoon, tady ta loď byla v tom prologu. A tady už je obtížnost 2 kladivka ze 3. Nebo 400. Hej, já možná vím asi tady to. To vypadá, že je celá loď. Medium container ship. No, na jinou stejně už nemám. Tady to je 1200, to nemám. Co se tady nachází? Ty brďo. Skoro 50 kg metalů. Jo, to beru. Nebožky, to bylo něco jiného? Ne.
Potenciální hodnota surovin $1,200. Kontrakty. Dobrý, koupíme 200, 200, 500, co? 400, ne? Hej. No, moc peněz mi nezbylo. $136. A co tady máme teda za úkoly? Khan chce 350 kg dřeva, nějaký stoly, nějaký skříňky, nějaký velký skříňky. Dobře, to je nějaký tesař. Joshi. Ten chce ocel, železo, měď a nádrže na plyn. OK. 25 kg zlata. Nějakou kyselinu, měď, monitory a nějaký kartotéky. Cože? 25 kg zlata a dámy. Kolik mi za to dá? Za 25 kg zlata mi dá $800. Tak nějak přemýšlím, nebylo by lepší to zlato prodat, jako sám? 25 kg zlata. $800? Tady něco smrdí. Podívejte se na toho macika. Tuna koláda. Jak se tam leze? Počkej, kde je žebřík? Tamhle. Nevím, kam to zaparkuju. Zaparkuju to asi. Asi sem. No a vždycky, když pořídím nějakou loď, tak je tady nejdřív spoustu bordelů, který se dá pozbírat, jo. Tady nějaká bedna. Tak samozřejmě můžeme tady to rozřezat. Co je v kontejneru? OK. Můžeme veškerý ten bordel pozbírat. Já koukám, že tady ty součásti, vlastně to, že to je obtížnost 2 ze 3, tak jediné, co se změnilo, že ty tady ty konektory, které musím rozbít, takže jsou odolnější. Ale není to nic, co nebylo na tamtý lodi. Tohle to bylo i na té původní, ale nebylo to takhle tuhý. Na to, že mám novej kotouč. Právě hrozně toho materiálu pozbíráme jenom z těch věcí, co se tady válí. A potom podíváme ještě třeba na můstek, co tam je. Tam bude rachlej věcí.
vybrdivala, asi se to docela blbě bude líp házet do toho auta, jako. Takhle ze zhora. Ale já tady nejdřív pozbírám, co se tady válí. Hej, tady je elektrika. Ono se tady takhle dá jít i do podpalubí, jo? No to potěž teda. To potěž. Budeme uklízet, jo, tady, tyjo. Nebude sranda. Ještě byly ty sudy. Tak jenom tahle ta loď je na takových 5-6 hodin jako reál. To je teda sranda. Ale úplnej house flipper tady to. Hej, kudy se jde ven? Právě ty věci, co chtějí na ten kontrakt, no. Jdu tady pozbírat takovýhle ty hovadiny, co se tady válí všude možně. Tady by člověk doma i zabloudil ty vole v té lodi dole. Hej. Jde alarm. Můžu tady být někde schody taky. OK, takže dál, co tady ještě máme? To je rozbender. Jo, tady na to budu muset udělat díru do stropu, takže. To nic zatím. Tady přes ty dveře, aha, oni tu nejsou. Tady občas bývají taky ocelové dveře.
ty se nedají normálně rozbít, buď na ně musím použít výbušninu, anebo prostě jednoduše stačí rozebrat kolem ty tu zeď a ono to prostě vypadne ty dveře. Plná brnkačka. Těžký všechno. Ty brďo, já se tady naběhám normálně. Proč tady tu loď hlavně likvidujou, lidi úplně v pořádku, ne ta loď? Trošku zrezlá, ale jako jinak by asi plula, ne? Žádný díry tady nevidím. Divný. A tady máme motor. Jo, tady jsou ty dveře. Jo, já se teďka potřebuji se dostat ven. Tohle seberem. A hele jo. Ty hole. To jsem říkal, že tady na to potřebuju teďka 3 rány, jo. Jako, myslel jsem, že tam bude nějaký nový typ věcí, které chci dají ničit, ale v podstatě jenom jsou zesílený ty stejné části, co tady vlastně bude. Jo, teďka do toho musím dát 3 rány, ty vole. No, dobrý, no. OK. Prostě to vypadlo, ty dveře. O, nějaký kajuty tady, co to je, kanco? Kapitánova kajuta? Nebo co? To tady vybílím všechno. Nic tu nenechám, všechno prodám. Tak, hele, asi dám ještě tady jedno nebo dvě kolečka a pro dnešek to skončíme. Protože já jsem chtěl hlavně rozebrat tam tu původní loď a to jsme udělali. A jenom tak pro zajímavost jsem načal tady další loď. Parádní. A já doufám, že budu přidávat nějaký další lodě, no, protože tady jich moc není, no. Tady je nějakých 10 druhů vlastně, který podle mě, když koupíš stejnej, tak bude pořád stejná. Tam se vlastně na tom nic nezmíní, takže to je takový i nezáživný to kupovat znova. Ty bojo, co je tohle? Co to je za monstrum? To je nějaká ta, ne? Co tomu říká? To řídí to otáčení toho směru, ne? To kormidlo, nebo jak se tomu říká, ne kormidlo. Víte, co myslím? Prostě nějaká ta hřídel, co umožňuje to zatáčení, ne? Já nevím, já nejsem lodní mechanik, neptejte se mě. Hej. Dobrý, tady nic není už. Tady jsou nějaký montérky, skříňky, OK, to pozbíráme. Karnička,
Lékárnička, proč jsou v jedné místnosti dvě lékárničky, hej, může mi to někdo vysvětlit? OK, to je teda každopádně všechno. Dneska to zlomíme, takže děkuji za sledování, mějte se krásně. Doufám, že se vám líbí, pokud jo. Tak to je super. Můžeme někdy dát pokračování. A uvidíme se nejspíš zase zítra. Mějte krásně. Užijte si.